Takže dobré ráno. Právě jsme vyrazili už na sever západní Austrálie a teď jsme se tady na chvíli zastavili v takovém lese, který už trochu připomíná i nějakou džungli. A je to tady velice zajímavé. Dokonce už tady jsou zvuky nějakých ptáků a tak. Takže se jdeme trochu projít a uvidíme, co vše zde najdeme. Takže jdeme na to. Takže takto dopadli jiní, kteří jeli po této cestě jako my. My snad dopadneme o kousek lépe. Že jsme našli takovou opuštěnou, nádhernou pláž v západní Austrálii s tyrkysovým Indickým oceánem. Trochu se tady pokocháme. Jsme tady úplně sami, nikdo tady není a tato pláž je dlouhá dokonce několik kilometrů. Má takový skoro bílý písek. No a my za chvíli plánujeme pokračovat do národního parku, který se jmenuje Nambung National Park. Takže vyrážíme. Dostali do parku Nambung a teď jsme dorazili k místu, kde jsou takové speciální skalné útvary, které se nazývají pinnacles. Jsou to takové kameny, které mají výšku až 4 metrů. Jsou tady rozeseté po této poušti a je jich tady opravdu mnoho. A je to velice zajímavé a my se teda tady ještě jdeme podívat. Tady se to celé dá, celý tento park objet autem totiž. A poté vyrazíme do našeho cíle dnešní cesty a to je město Greenhead. Takže vyrážíme.